Co by za něco? Asi bych vás měl představit. Major Kuneš z pražské kriminálky. Je u nás na studijním pobytu. No, co jste zvoral, že jo? Celý svůj život. Nevím, na co jste zvyklý z Prahy, ale my tady na horách táhneme za jeden pro vás. Potřebujete ještě něco? Ne, kafe zvládnu sám. Jste normální psychopat! Začala lovecká sezóna. To se tomu Pražákovi líbit nebude. Kdyby jsi měl 2 promile, tak tě ráno najdu za tvým podělaným stolem, jasný? Nový detektivní seriál. Nebojte se, bude se vám tady líbit. Rapl od 29. srpna na Jedničce.